policie Teplice. Prosím vás, abych to tady, abyste přijali. Kam? No, protože tady to se nedá sedět doma, oni mi bokají furt na okno. Ale kde? Chodím ven a furt mi bokají na okno. No dobře, ale musíte mi říct, kde? Adresu chcete? No adresu určitě, no. Skládka běžte 59. Kolik? 52. Skládka běžte 59. 200, a v kterém městě? No. V kterém městě? Běžte 50. 200. Skládka 259, ale v kterém městě? Teplice nebo Dukcov nebo... Haló? No, prosím vás. Prosím vás, město bych potřeboval vědět. No, běžte 59, 52. Skládka 259, jo? No. Ale který město? No, tady to máme na baráku, no. Běžte 59, 52. Ale jaký město musíte mi říct? To je ulice. Já potřebuji město. Teplice, Duchcov, Bylina. Skládka. Ale který město? No, tak já nevím právě. Počkejte, vy nevíte, kde bydlíte, v kterém městě? Který, jako myslíte? No jako, tady třeba jste se dovolal do Teplic. A vy bydlíte v Teplicích, nebo v Bylině, nebo... Bylině bydlíme právě. Jo, Bylina. No, Bylina. Bylina, Sklářská 259. No. A vaše jméno je jaký? No, prosím. Vaše jméno? Sklářská. Sklářská. No. Ale vy se jmenujete jak? Novák, Jedlička. Jo. Ne. Jak se jmenujete? No, tam můžete sem přijet, no. No, no jo, ale já potřebuji vaše jméno. Ještě jedno to chcete říct. Ne, ještě jednou, já už mám adresu. Ale já teďkom potřebuju, jak se jmenujete, jak vám říkají. No, jo. Hele, helejte, slyšíte mi? Vy chcete jméno, ne, já nevím. No jméno, ano, jméno potřebuju. Dominik Karchňák. Dominik Karchňák, tak, konečně jsme se tam dostali. Tak já vám tam, takže je to Bylina, Sklářská 259. Ano? Jo. Tak tam počkejte, já vám tam pošlu, jo? Jo. Naschle.